na těch internetech je to fakt zajímavé. Cože? Loriko, tady jsou nový věci tady v Brugheim, no jdeme to hnedka omrknout, jo? Jo, jo. Takže první, co by tady mělo být novýho, tak by tu měl být nový barák, takže já smažu tady ten. Tak. Dáme sem tady ten. Ale asi to bude tenhle, ne? Nebo... Jo, to je asi on, ne? Jo, a ten už jsme podle mě jednou ukazovali. Nevím, když žádný video o něm nebylo. Tak jo, byl. Myslím tady. Já jsem si tady na to nepamatuju. No, tak já nevím. No, a je tady... hele, jdeme se tady rozhlídnout. Zkusme tady najít nějakou skrytou místnost. Co? Tady mám skrytou místnost. No to, o to už vidím. No já taky. Já to taky jakoby trošku vím, no. Hele, další, co by tady mělo být, je tady i nový auto. Mělo by to být nový auto. Není to tohle? Ne, to není ono, to není ono, to není ono. Ty jsi smazali moje auto. No, protože jsem se smazat všechny, není to tohle? Jo, to je to nový auto. To je to nový auto. Jdeme čistit silnice. Jeď. No, baví tě to, tak... Hele, a další, co by tady mělo být, tak to, tak jsou tady nový animace, že jo? Jo, yeah, jo. Yeah. Tak jdem na ně kouknout. Tak. Yeah. Tak já jdu kouknout. Animace, jo. Tak. Tady to už tady bylo. Ale třeba je tady nový tohleto. Nebo ne, to už tady bylo. Kaočko, to je tady taky nový, že jo? Kaočko. Nebo, ne, Backfleet, ten už tady byl. Ale je tady nový, nějaký denci tady. Oni tady přidali ještě další denci, koukej. Tady jsou denci hodně. Ale není nový tohleto? To je nový myslím, ne? Tohle je tady nový, ne? Ale a víš co? Je tady to. Hele, koukej, a box je tady taky nový. Já tady si to pošlu do mě. Hustý. Hele, ten dům, tak by se někdy mal objevit tady v Brugheim sérii, že jo? Prakticky by se mal využít tenhle dům, že jo? Jo, jo. No. Lidi, my s Lorikou doufáme, že se vám toto video líbilo. No, pokud chcete další videa, tak určitě dejte like, odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Takže ještě jednou doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte like, odběr a zatím čus. Čau. A pojď, jedeme. Essa